Představme si, že jsme se narodili rovnou na koncertní scéně. Jediným vybavením je naše tělo, hudební nástroj života. Jak ho rozeznít? Pro zpěv? Pro sebe vyjádření? Pro komunikaci? A pro zdraví? Naše tělo je zmenšený vesmír. Proto fungování těla vychází z principu existence vesmíru, tedy z jednoty nebe, země a člověka. Živé tělo je stálým pohybem trojího procesu. Trojím procesem rozumíme biologický, dýchací a psychický proces. Ve zdravém procesu plyne energie bez překážek a bez zadržování. Nepohoda signalizuje přemíru v některém ze zmíněných tří procesů, například v tempu nebo v dynamice. Dechová cvičení pro nespěváky cíleně regulují a zprůchodňují jednotlivé procesy v jeden kontinuální proces těla. Tím výhledově dosáhneme harmonie těla v každém okamžiku. Pak náš hudební nástroj funguje, pak nám to zpívá.